dnešního dne došlo na křižovatce ulic Fomaska a stavební dopravní nehodě, kdy při průjezdu touto křižovatkou jelo služební vozidlo se zapnutým světelným a zvukovým výstražným zařízením a došlo ke střetu s vozidlem značky Hyundai. Při dopravní nehodě došlo ke zranění dvou policistů. Na místě byla u všech účastníků dopravní nehody provedena dechová zkouška na alkohol s negativním výsledkem. Dopravní nehodou se dále zabýváme.